Ahoj, děti! Pokračujeme na straně 59, třetím cvičením. Jednoduché zadání. Počítej, ale počítat máte příklady se závorkou. A ty už jsme dlouho nepočítali. Tak ten první sloupeček vyřešíme společně, abychom si to připomněli. Co víme o příkladu, ve kterém se nachází závorka? že tu závorku počítáme nejdřív. No jo, ale hned v tom prvním příkladu ta závorka není napsaná zleva první, je až dál v příkladu. Co se tam stane? No nic z tak hroznýho. Prostě to, co je před závorkou, 86, opíšeme. Minus, no a nyní Opravdu nejdříve vypočítáme závorku. 8 minus 2 rovná se 6. Výsledek závorky. No a teď to v klidu dopočítáme. 86 minus 6 rovná se 80. Píšete se mnou? Fajn. Tak, druhý příklad. V závorce 86 minus 8 minus 2. Takže teďka tu závorku máme hned. Na začátku. Taky hned vypočítáme. 86 minus 8 rovná se 78. No a potom je tam ještě další část příkladu minus 2, takže to se dopíše. No a dopočítáme rovná se 76. Tak. Jdeme dál, zase je závorka, ne, na začátku, takže to, co předchází závorkce, opíšeme 80. 6 minus v závorce, a teďka pozor, to není stejná závorka, jako tady nahoře, tady je plus, takže 8 plus 2 rovná se 10, takže 86 minus 10 rovná se 76. Tak a poslední příklad společný. Závorka na začátku. Takže 86 minus 8 rovná se 78. A k tomu přidáme plus 2. Pro jistotu opíšeme. Abychom si to zapamatovali. No a výsledek rovná se 80. Tak, stačilo jako ukázka? Já si myslím, že ano. Druhý sloupeček zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video a vypočítejte. Děkuji. Tak. Zmenšíme, abychom si to pro jistotu ještě jednou zopakovali, nebo zopakovali, zkontrolovali. 80, 76, 76, 80. Výborně. A teď ten druhý sloupeček společně zkontrolujeme. Takže 94 minus závorka, minus 4 rovná se. 90. Tak, závorka 89 minus 1 rovná se 88. 94 minus výsledek závorky 6 rovná se 88. Závorka výpočet 89 plus 1 rovná se 90. Máte? Výborně. Fajn, gratulace. Takže jsme si připomněli příklady se závorkou. Jak ty závorky počítáme?